Martine, potkáváme se tady na křtu klipu zpěvačky Heather. Tak mě zajímá, jestli to je váš šálek kávy, nebo jakou hudbu si vy tak nejraději ve volném čase poslechnete? No jak říkám, já hudbu nijak neškatulkuju, beru ji jako jednu entitu a je mi vlastně lhostejný, když ta písnička je dobrá, jakým způsobem se zaranžuje. Chci tím říct, že vlastně písničku, která je nějakým způsobem daná, můžete zahrát rockově, folkově, jazzově, anebo použít třeba nějaký klasický prvky a pořád to bude ta stejná písnička, pouze v jiném aranžmá. A mě to rockový aranžmá cizí není, protože i sám, kromě toho tedy, že hraju vlastně všechny tyhle ty formace, tak mám i rockovou kapelu, kde ty písničky, které skládám, vlastně představujeme potom publiku v té rockové podobě, čili mě ty decibely vůbec nevadějí, naopak si toho docela i užívám. Samozřejmě, protože jsem zároveň textař, tak možná víc inklinuju k té komořině, protože tam ty texty víc vyniknou a v rámci toho množství těch decibulů vlastně ta pointa toho, té básně, kterou vlastně jsem zhudebnil, tak ta vlastně potom tam trošku zanikne. Nicméně je to zase jiný nářez, je to zase jiný způsob energie, který člověk nasaje a baví mě to stejně tak jako ta komořina. Mě by zajímalo, co třeba vy a teďka hodně letí rap, tak máte nějaké oblíbence? No asi možná mýho syna, protože ten se dal tady na tu rapovou dráhu, ten skládá tady ty rapové písničky a jsem jeho táta, takže pochopitelně se mi musí líbit jeho věci, které dělá a fandím mu a doufám, že se mu třeba bude v životě dařit nebo na tomto poli, ale jinak já vlastně proti tomu rapu ani nic jako nemám, ale přece jenom mi tam chybí trošku toho hudebního a muzikantského fortelu, protože většina těchto věcí je dělaná z různých smyček, jo, že tam v podstatě ani ty živí muzikanti moc nehrajou, je to vždycky postahovaný ty matrice z toho internetu a protože já jsem sám hudebník a muzikant, tak já prostě musím mít v ruce ten hudební nástroj a musím s tím nějakým způsobem souznít, jako, ale jinak jako já nic nesoudím a netrestám to, já vůbec nejsem tenhle ten typ, každý podle svého gusta, ať si prostě vždycky najde, co potřebuje. Ale tak to je super, že máte tu hudbu s tím synem společnou, určitě jako i na základě toho máte ty vztahy ještě jako lepší, že to máte víc společného. No já musím říct, že úplně výborný máme vztahy, můj kluk je úplně bezvadný a nepojí nás teda jenom tady, řekněme, láska k té muzice, ale protože můj syn se věnuje zároveň filmařině, tak mi točí i všechny klipy, které mám zveřejněný na YouTube a tak různě. A vzhledem k tomu, že v tomhle tom si myslím opravdu obdařený velkým talentem, tak já musím říct, že ty klipy mi se strašně líbí a mám z každého klipu, který mi udělal vždycky obrovskou radost, takže nás spojuje nejenom jako rodinné pouto, otce a syna, ale spousta ještě dalších věcí a vzhledem k tomu, že já jsem asi v tom svém věku nějak vyloženě v té hlavě nezestárl, tak my si máme prostě to říct, bavíme se vždycky spolu jako dva kamarádi a já si vždycky naladím na ten jeho věk a jsem stejný vlastně. No a neuvažovali jste vlastně, že byste spojili síly a vy byste třeba doplnil ten rap a vznikla by nějaká společná písnička? Ale uvažovali a možná nakonec k té realizaci i dojde, jako všechno má samozřejmě svůj čas. Já teď momentálně pracuji na svém albu, které vyjde příští rok, když dá pán Bůh, teda je to docela složitý, protože to už můj sedmý album to bude a jako všechny předchozí bude taky autorský a ono jako neustále překvapovat s nějakými novými neotřelými verši není tak úplně jednoduchý, takže ty prodlevy mezi těmi jednotlivými počiny mými hudebními jsou z tohoto důvodu čím dál delší a je to prostě složitější. Nechci prostě zklamat svý fanoušky, protože jsou zvyklí na určitou úroveň a já nechci jim nějak podsunout nějaký kliše, aby řekli, no tak ten už jenom vaří z vody, takže to trvá trošku díl. Říkal jste, že příští rok budete vydávat album. Na co dalšího se třeba ještě fanoušci mohou těšit? Nějaké koncerty, co vás čekají? Celá určitě koncerty, ale ty tak kontinuálně probíhají pořád. Já teď poměrně hodně jezdím s takovým projektem, který jsem nedávno udělal. Je to takový hudební trio, takže taková trošku napůl komořina, kde hrajeme dvě kytary a housle se slečnou Jelenou Šájevskou a s panem Tomášem Morem. A musím říct, že tahle sestava mě opravdu bere za srdce, protože dává prostor právě tomu k těm textům, který píšu taky. Takže jako ta pointa tam jaksi nezanikne v těch decibelech a to z toho jako mám velkou radost a děláme takový projekt, který se jmenuje Radost na zámku,
a vlastně ty koncerty pořádáme na krásných noblesních zámcích a musím říct, že i ta atmosféra těchto koncertů je velmi noblesní, taková povznášející. Děláme to i společně s Andreou Kalivodovou, takže ty posluchači, diváci, kteří tam přijdou, se dočkají to trochu toho operního tembru. Já jsem s tím napsal pro nás dva jeden takový duet, který tam vždycky představujeme a má to, jak říkám, je to taková ta noblesa, která těm mým písničkám sluší a mám z toho radost. Ještě mi nedá nakonec nezeptat se, protože mně přijde, že vy pokaždé, když se takhle objevíte na nějaké společenské akci, tak se řeší, jak vypadáte, co za zákrok jste podstoupil. A mě by zajímalo, jako, jak moc tohle ještě třeba vyřešíte v sobě sám. Já se snažím udržovat, myslím si, že je to na mě i vidět, že se udržuju, protože mě je 63 a většinou mi to nikdo nehádá. Ale začínám většinou u sebe, u té námahy, takže já pravidelně cvičím. Myslím si, že ten asketický život, a který mu svítilo podrobuju, se na tom exteriéru potom odráží. No a pokud se týká těch nějakých úprav plastických, tak to já jsem to nikdy netajil, takže já se nemám za to stydět. Tak když se mi prostě něco nelíbí, no tak to odstraním, jak mám třeba udělaný oční víčka, myslím si, že na tom není nic, jako prostě, že by mě odsouzení hodného, nebo že by na to někdo měl nějak pejorativně nahlížet. Prostě je to věc, když jsem se, já osobně mám nastavenou určitou estetiku a rozhodl jsem se, že prostě té zubaté tu kůži zadarmo neprodám, tak se prostě budu udržovat až do své smrti. A plánujete třeba ještě nějaký další zákrok, nebo momentálně jste spokojen? Zatím jsem teď na sebe neskladal nic, co by mě tak iritovalo, že bych se svěřil do péče plastických chirurgů, takže asi zůstanu u toho, co mám už za sebou a není to v podstatě moc, to úplně běžný úkony.